Pane Kozle, jaké myšlenky se ve vás mísí? No, to je takový smíšený, no. Myslím si, že jsme nepodali špatný výkon, ale strašně lacino jsme prostě v prvním poločase nechali soupeře otočit zápas. Vlastně my tady hráli v březnu pohár, dostali jsme z 5 gólů, 4 ze standardek, takže jsme na to se dneska připravovali a vlastně 2 standardky otočili to utkání a pak ještě vlastně 1 centrovaný balón, takže během 10 minut jsme z toho jako dobrýho vstupu, kdy jsme vlastně vedli, byla tam jedna situace v 16, taková ošemetná, pak střela Fleischmana, takže místo, aby jsme 2-0 vedli třeba v tom úvodu, i když třeba soupeř byl víc na míči, ale do šance se nedostal, tak pak jsme de facto z ničeho nic najednou prohrávali o 2 branky, takže se musel zvýšit hlas o půli. Druhý poločas si myslím, že jsme hráli odvážnějc a Spartu jsme vlastně se dostali do kontaktu a bylo to otevřené až do konce, takže s výkonem se dá říct, že bych řekl tak částečně a s výsledkem samozřejmě jsem z toho smutný, protože si myslím, že jsme na ten bod tady dneska měli. Ono se říká, že branka je laciná po každé, ale vy jste při těch golech Sparty kolikrát měli početní převahu ve vlastním pokutovém území. Ne, tak já jsem říkal, zvýšil jsem hlas o poločase, protože jestli chcete uspět na Spartě, tak to musí začít od nějaké osobní zodpovědnosti a ty hráči vědí, koho mají a prostě může se stát, že třeba prohraje souboj, ale nemůže se stát, že Hložek doráží a má 5 metrů kolem své místo, takže tohle jsou věci, které prostě pokud jako v tom zápase nezvládnete, tak samozřejmě je těžký uspět. Jestli jsem správně počítal, vy jste nasbírali 7 žlutých karet, plus vaše napomenutí. V tomto ohledu se vám hlavně vykartoval Nemanja Kuzmanovič. Neměl jste v tomto ohledu strach s výhledem na ten důležitý zápas s Libercem? Samozřejmě, že jsem měl strach, protože jsem viděl posuzování Rozočího, proto jsem střídal Jiráska a Fleischmana, aby byli k dispozici v sobotu.